Takže to byla debordelizace a čištění a teď nás čeká vylepšování. A začneme tím, že dneska oddělám všechny dvířka, jejich, myslím si, že jich je 18, pokud nebudu počítat tady ty větší. A sundám i ty madýlka, asi už. Budeme brousit a natírat na bílo. Pokračuju vzadu, tak zbývá poslední, vyčísluju si to podle hodinových ručiček, protože každá je trošku specifická. Tak je komplet odstrojeno, všechny dvířka mám tady a šuflík beru celý, tady ten. Musím si popsat ty dvířka, ať to pak nespletu. Takže tady máme poslední 15. podle ručiček hodinových. No, takhle se je oblepíme kolem dokola. Tady už přijde Míra Rezner, trošku to přebrousí. Bílej nátěr, nový černý madlo. Tady to zpátky do skřínky. Ahoj. Hej. A co pak to tu máme? Aloe vera, matrace. Jdeme s tím do karavanu. Aby to bylo úplně cajk, tak ještě zbývá přečalonit ty bočnice, 3. Prostě radlo povlečení a jedem. Tohle zbývá, tohle je. Ještě mě čeká jeden úkol. A to tady ten super čupr šuplík. Ještě bychom mohli ty boky. Dneska si uděláme s maminkou večer plný broušení, Emilko. A jdem to zkusit. Jemnými pohyby narušíme povrch materiálu a připravíme tak dvířka na nátěr. Tak to jde. Dobře. Hladce. Dobrý den, můžu vám natřít lednici? No jen pojďte, pojďte. Tak, tady už je natřená lednička a zbytek natírá Peťata. Tady je lakovna, dá se natírat. Ale ne, je to rovné, je to krásné. Tady se to trošku ulouplo, ale to se zabrusí, to se zabrusí. Uloupne. Jej, do pytláka. Nikdo jste nic neviděl, neslyšel. Je to dobrý zase. No a takhle to pak vypadá sláva proti. Užíváš si sloupávání. Užívám si každý moment. Každý jak natírání, moment. Broušení, natírání, slipování. A máme tu posledního kouska. Tak ještě šudlík. Ještě šudlíček. Další den. Dvířka jsou parádně zaschlý, je to takový lehce pogumovaný. Já si myslím, že to bude čistit i hadříkem třeba, nebo houbičkou. Tady pak máme nějaké dovednosti. Jako skládací lopatku. Vrdušku, vodu do záchoda, rozkládací toaleťák, si do kempu, i když do kempu moc nechcem, vyrovnávací nájezdy. Líbe a Kuňa je ready a jdeme to přivrtávat zpátky všechno. Karaván se postupně bude měnit do bílého hávu. Máme tu dveře. Dveřka číslo 2. Kombinace těch dvířek s těma bokama dřevěnýma mě teda baví. Tady ještě to čalonění pak bude samozřejmě stejně jako sedačky. Lednička jak nová. A dvířka už mají otvírátka. restaurovaný šuflík. Je tady to taky tmavý. Tady to ladí. Retro, proužky, uchytky. Všechno je to sladěný. A dejte nám vidět do komentářů, líbí se vám to víc předtím, nebo potom našem zásahu. Tuhle prodlužku zruším, protože to byla takhle u postele a to tady úplně nechcem s dětima. A teď tady, hej, klid. Teď tady do té krabičky dotáhnu 12 voltů. A jsou tady, všude jsou volty. Takže máme napojené i tyto světýlka. I tyto zadní světýlka máme napojené. Posadíme tady tu novou lampičku. Tak, tak, tak. Ona se dá volit i intenzita totiž. Zeslabuješ, zeslabuješ, zeslabuješ. Vypneš. Zesiluješ, zesiluješ, zesiluješ. Ještě tady ten šaškec musím dostat pryč. A jestli Lukášek všechno dobře zapojil, tak bude tady, tady i tady těch 12. Vy jste řekl, pane doktore, měl ho tam? No neměl. Ještě to radši vyzkouším. Ale ani nepípne, ani nepípne. Když ho dám tady na to zadní světýlko. No tak pípe. Tohle je na jiném káblu prostě. Co to je za matematiku tohle? Tak jo, tady jsem si ještě zapojil displej na baterku, abych viděl, jaké je to napětí, proud a kolik to odebírá vatu. Hej, vstávej! V sobotu, jestli se vše zadaří, poprvé vyjedeme, že? Ano. Už víme směr? Asi Bílé Karpaty, Beskydy. Je to přesně tak a nejenom Beskydy, ale i Pálava. Vydali jsme se na 8 dní na první zkušební výlet, tak trochu na divoko, abychom zjistili, co všechno budeme chtít na karavanu přes zimu předělávat. Buďte u toho s náma, jsme rádi, že jste tady.